Ano. Jelenko. Hop. Takhle už stojíš, Jirčo. Počkej, ťuf. No, no, no. Dobrý, co? Dobrý, Jirčko. A hop. A hop. Hodíš, Jirčko. Hlavně to nepí. Hop. Hop. A. Ano. Hop. Pozor tam. Jo. Ano. Hop. Ano. Hop. Tak. Dobrý. Už chodíme, viď, Věruško? Jo. Ano, dobrý. Jo. Ano, brum, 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 brum. Ano. Tebe zajímá ta voda, viď, Věruško? Tam tě zajímá ta voda určitě. A už to vidím. Ano, hodíme si dopředu a směřujeme k vodě. No. A dádičko, ty si naber do konívky, jo? Naber si pupína plnýho vody. Hele, už je tam. Už tam bude ta Věruška. Už tam bude, hele, to jí strašně baví tam vlíst. Hop, Věruško. Aha, ty si to tam dáváš, jo? Jú. Já ti dám lopatičku, Věruško. Tak dobrý. Dobrý. To je ono.